Ten hotel, vole. To by mělo být to dvoupatrový svinstvo, si myslím. Ty vole, tam bude Vladánek, vole. Vladánek je zdravotník. Dobré. Až jim jde po Vladánkovi, vole. Dobré, chlapi, tak zakempíme to tu, hej. Aby jsme viděli teda, či obsadzují tu budovu. Aby jsme vlastně stále mohli věc potlačit tu palbu. A už by jsme potom pomaly se dostávali do toho středu. Jo. Může být? Jo. Jo, jo, takže jenom ať není ten zmatek, ať to nebrzdí moši, kdo je vravu, pojďte tady bokem. Já to, když jsem se připojil, tak já tam nevidím všechny členové brava. Dobře, tak Alfa primárně si zbere ten Hindenburg a bravo se to musí k tomu Intelu. Je to víš? Jo, jo Tome, tak si mě jde na to, Tomíku. Jde si mě... Jo, jo, ček, bravo. Jo, jo, potvrzu. Jenom si mě jde do týmu, ať cvičíš bíle, já sice nemám ten commander ten. Víš co myslím, dáš na mě interakci a dáš... Pravo aero ve třech teďka. Aha, už jsem proč. No a když dáš ten, že přidat se do skupiny, join group, tak budeš svítět, ne? Nejde? Nebo tak já dám tebe, počkej. Víš co myslím? Ukaž? Jo, teď svítíš, dobrý, já jsem tě dal, super. Luky dva, my jsme tři. No, my jsme tři teda, aha. Myslím, že jsme čtyři, tam byl ještě Dokivan, ne? Kreši. Mhm. Kde je Doki? Doki utekl? A nebo motorečky, nebo motorky, ne? Já si vezmu asi... Doky s náma není v týmu, počkej, já mám jenom tři, chokumku. Máš troch, jo, dobrý, tak v pohodě, dobrý, v pohodě. Máš... Krytý. Čtyři máme být. Luckyho, Toma a Doki. A že jo, kde je Doki? Doki, kde jsi? Doki je krešel. Aha, tak no, dobrý, tak jo, sorry. Tebou můžu potom udělat dobrý, ty jsi kulomet, oba dva jste kulomečníčky? Ne. Já jsem střelec. By byl nějaký průkaz. Já střelec. Bubnový zásilky. Jo, jo. Myslím, co to kropí. Myslím, že... Jak jsme hovorili, hej. Necháme si ho někde na 50... Krížovatka Hindenburg. ...těch šutříků. My budeme čekovat tu budovu Big. Na west od Hill 60. Teda... Smer budova Big, smer hlavná cesta a vy zkusíte prehledávat, hej. Takže my hned na letisko a z letiska na ten... A budeme si muset... Na tu... Na Hindenburg. Hindenburg tam, jo, to. Jo, je budou schopný tady čistit... Už čekovat. Čekovat do těch budov, hej. Okej. A zabránit jim, aby se nám nasouvali do té zóny. Je. Jo, tak se pak nelekněte, ať vás nebrzdíme, my to auto necháme třeba napříč na silnici. Jasně. Jako blokádu. Star za dvě minuty. No, přesně tak, ano, ano, mistře. Dobrý, dvě minuty, dvě minuty. Takže, kluci, vole, to musí být rychlá akce. No a rovně. A doprava jeli na to, jo, na letisko. Jo, už jsme v obraze, už jsem se lekl. Skurvil celé plán, letisko. Kde je? Vidíš, že tam je, to je ono. Jsme dobře, jsme na dobré pozici, jak říkal Lokumek. Jo, mám ju, ale víš jak, tam byla chyba, že měl řídit někdo z vás a navigovat, ale v pohodě. Tady je Horimburgurg a teď jsme kde? Tady doleva. Tak, teď jsme na té přízeň. No. Jo, na 12 se viděl, aby ten hotel velký, no, teďka za chvilku. Jo, dobrý, je ono. Už! Rychle! Vystoupit! Berem hotel, jeli na hotel. Bacha, budou házet granáty, jo? Máte medika, Hokumku? Hokumku, medika, on mě dostal pod věsem, ta kurva, na dálku. Sime, jak si na tom, dobrá? Zraněnej, dostal jsem pod věs, kluci kryjou křižovatku, já jsem přeběhl k vám, jsem
Před barákem, zraněnej, dostal jsem po dvě z dálky od Jacoba. Nech to, ne, nech to kryjo. Máte tam medika? Příjem? Máte medika, kluci? Tady, tady, brácho, pojď do baráku, oni házejí podvěs na dálku. Pojď do baráku. Zavázil jsem se, dostal jsem podvěs přes zeď. Já, to je ono, ty jsi, to je ono, brácho, dožím ti kapučína. Jo, sama neotěším, to bude sladučký. Tak, děkuju. Tak. Kluci zbrava, Tome, Luky, jak jste na tom, příjem? Máš zraněný. Tom, dobrý. Pijeme hotel. Máme super, zůstaňte na pozici hlavně. Mám na vás vizuál, takže vám beru levou. Potvrzuji, budova Big nahoře, jeden člověk. Bacha, kluci, je na hotelu, je přímo před váma na hotelu. Na té dvoupatrové budově, přímo na střeše. Úplně na té dvoupatrové střeše hotelu je Amík, over. Směr jeho západ 220. Směr jeho západ 220, over. Opatrně, on střílí a zbytek to obchází, dělaj obchvat, jo, bacha na to, kryjte si křídla. Kluci, kryjte si křídla, on jeden upoutává pozornost a druhý to obcházej, over. Nějak nám pomoct těch straček, lebo jdu po nás do sprda. Rozumím příjem, jdeme na to. Petr je dole, Sinan, hej. Ne, nemám na něj vizuál, vyloučil mě, vylečil mě a šel k tobě, příjem. No, on tu leží, kde to leží. Prosím. No, dobrý kluci. Jdeme? No. No, ty jsi byl u ní teďka? Ne, to byli Amici nebo vy? Ne, my jsme byli u nic, ale jo, to byl ty. Pak, a na tom, na 240 byl Američan, jak máš tu faktorku, tak tam byl zátka za... Jo.
jo. Zádu za plotem. Nic, Joši, pojďme hledat Intel. Teda, smoke. Pojďme hledat... Toto, pojď z druhé strany a hledat Intel. Z druhé strany musíme hledat Intel. Našli jsme notebook. Smokuj si tu stranu. Rozumím. A hustý. Pozice, přijem. Je to otevřený, který nesměme. Tak tam a ne, kluci hlásili, že... Taková stará budova velká. Vysoká, třípatrová nebo čtyřpatrová. Piču, ale na mapě, jak má své pozici. Aspoň specifikuj podle, vole, Big budovy nebo hangáru podle značek mapy. Přijem. Top mapy. To označil. Toužek. Jo, jdeme tam, počkej. Notebook, jo, už to je. Rozumím, vidím, mám vizuál, jsem od toho 200 metrů příjem. 100 metrů, vole, pojď. Pozor, pozor, tady si smokovali. Tuto za rohom už bylo smouk. Na tom notebooku máme jít, chceme? Jo, jo, stáhnout. Jeden stahuje a ostatní musí to... Noťaz je směr, počkej, noťaz je směr tady, kamarád. Pozor. Bacha, bacha, pryč, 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 stáhni, stáhni se, obchod zleva, obchod zleva. Žijete? Kluci, žijete? Příjem. To pravo mrtvý. Máme informace. Tome, jak seš na tom? Příjem? Zraněn? Krvácím? Zraněn se. Já jsem dal spektátora, nejde to, Jiříku. Dal jsem dolů spektátor, ono to dalo respawn. Já jsem našel hasičárnou. Tam se první vrátí do auta. Doprava tady? Ne, ne, srno to, jdem. Doprava, středno na nás, jsme stačí jenom takhle, jo, máš pravdu. Oj, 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 oj. To je za... Hukumku, jak to vidíš? No, biedne, biedne. Tým opor úspěšně dal s tím z oblasti. Ale my jsme to, ne? My jsme měli noťaz, nebo oni byli rychlejš? Ja, my jsme ho našli. No, Kreš mě to říkal na vysílačce. Za to oni šli preč. Dobré, tak jo. Potom úspěch. No, tak jsme vyhráli, díky Krešikovi oni ho našli, no. Dobré, kloci jedný, usatý. No tak to byl Jakey, on nezakempené Jakey tady, pičo sákačkem, vole. Oni išli čisto akože ostro takticky pozri, oni tu zo začiatku, vieš. No majú oba dva AK-čka, oni nemajú americký, to im dal schválne, tak? Aha. Výbavu. Oho. A Lokaz je tu hore, aha, to som nevidel šmejda. No nič, ale už zvolíme inú taktiku. No ale... Takže my sme vyhrali vlastne. Máme sa respawn, takže... Jo. 1-0. Aha. Jedna spawn, hoď. Aha, rozumím.
Vy to máte do kopce tady odtuč, no, to je pravda. Vytlačili nás tej križovatky Lukáškovo, hej, to bolo krásno. No vyhrali sme, ne? Kreš to získal. Nebo ešte sem nedojel, ešte sme nevyhrali, neříkal do opoku. Jo, vyhrali sme, vyhrali. Jo, jo. Môžem sa spýtať, v ktorom oddelení nájdem tie slúchadka? No, skúpi. Je tady, dobrý, vyhrali sme. Reformu nebo nieco. Aha, okej. Okay. Robíme to takto, hej. Bravo. Tam si vieme, vidíš tá Pintoza v tej vrchy? Tam budem blízko. Áno, áno, Pintoza, vidím. Tam chcem, že by ste sa dostali. A budete proste mať pokryté všetko, hej. Rozumiem. Sem a sem. Alfa, my sa nasunieme. Presne, tu nás budú kryté budovy. Čiže dostali by sme sa až sem. Peter, ty asi pôjdeš do Brava, hej. Oni Brava, sú, rozumiem. Oni sú traja, že by... A my sa skúsime akože... Sime, ty to potom prebereš, keď pôjdem na hubu. My teraz budeme taký samovražedný tým. Pokúsime sa dostať čo najrychlejšie sem. To je nejaká veľká budova. Odtiaľ by sme to potom nejak riešili. Aspoň by sme videli, že či tu sú ešte kontakty. No ale když tam máte ty baráčky, ten Intel keď môže nie, byť klidne u vás na vrchu. Vieš, akože projej ty baráčky. Že jo, čiže vidieť. Pôjdeme sem, hej. Ja si to tu čmárnem. Tyhle, tak to aby sme vyjeli hned, aby sme to stihli. No spíš, ať Jura nejak dá odpočet start, ať nenapíše start a my nebudeme v gazikách, že jo? Musíme byť připraveni. Každá sekunda je drahá. Dobre, čiže plán taký. Pravo bude kryť a bude tam mať medika. Ne? Keď pôjdeme na hubu, prebere velenie, je to na ňom. Čo už potom, tak asi dúfať na to, že Intel je na tej strane a nepúšťať sa do boja s nimi tu, stále nechať niekoho vzadu, Crash, že by nás kryl zora, pokiaľ to nebude možné, nech sa približí čím bližšie k mestu, napríklad táto budova, ja neviem, podľa terénu. A my vlastne budeme robiť takých prieskum bojom. Pôjdeme na to, pôjdeme sem a uvidíme, že čo tam všetko zmôžeme a nezmôžeme. Základ je dostať čo najviac ich dole, že by sme potom mohli chvíľu prehľadávať. Ale očekávejte jenom, jestli do toho můžu vstoupit, takže potenciálně bude benzínka, pak tato velká, jo, tenhle ten velký čtverec a možná pak i to Ačko. Ale určitě bych zkontroloval tu benzínku, tu bych nenechal bez povšimnutí. Jo, ale to až potom, co zatiaľ bude základ nasunúť sa čo najbližšie, prostě neísť odzadu a prostě zamerať sa na nich, na ich likvidáciu. A potom, keď ich budeme mať potlačených, tak môžeme to čekovať, hej. Po prípade, keď nebudete mať robotu, tak môžete sa potom stiahnuť aj za nami, hej. Od tej benzínky. Takže Luke je u mne v týmu, Petřík a ten čtvrtej? No ja to... Aha, kus, ty si zase nesi v týmu. Peter. Ten s tými granátama, jo, ja som zosmiem. Ja si myslím, že... Že se to pokusí normálně. Jo, Petřiku, řídíš. Jo, jo. Každopádně, hele, Hokume, ještě jedna věc, jo. Počkej, Tome, já si tě dám do týmu. Ty svítíš jo, pak jo. Oranžově a v tom mám dobrý. Můžeš, dobrý, když super. Dobrý, raz, dva. Ne, ne, toho nepoužívám, co pak jsem Tomášek, ne, ne, ne. To je ta legenda to? Alfo, Alfo, tady bravo, ready, přijem. 3 minuty. Připrav se, budem, pojedem první. Petřiku, znáš cestu? Nebo, vole, ať... Vidím na OK, zase jeden první, nebo ty jako první, že to máš dál, přepínám. Jo, my jdeme první, ne? Alfa, rozumím, bravo, kopíruje pohyby, pak zůstává na svých pozicích. Připraveno, over. Vidíme se do vlasti. Jo, vidím, vidím, mám vizuál. Pak budeš muset doleva na tu naši pozici. Proč, pikujem důvod? Jestli tam není to, už tam jsme, ještě ne.
Nejel moc, je, ale teď jeď rovně. Tady doleva, to je ono. Dobrý, to je ten barák. Jo, do toho baráku. Čekovat barák a perimetr. Hoši, go, rychle ven. Nezůstat na pozici. Nezůstat na pozici, rychle do piče. Kryt perimetr. Prošu. Do baráku. Aha, tady není. Kontakt. Kontakt, jo, východ. 220. Over. 220, jo, východ z pozice B3, over. 2. Jo, jo, okej, Petřiku. Běž nahoru, běž nahoru. Ježiš, chlape, ty jsi úplně zlatý. A tak vyplatilo se to za to jedno. To od teba starám, daj si do... Změnit pozici. Boxer, máš nějaký výhled? Mám kontakt na kamenách nahoře na skále. Je tam zaparkovaná motorka. Zaznáš do mapy. Petřiku, přeměnit pozici do další budovy. A dnes jsme na pozici. Tlač to na jich. Petřiku, slyšel jsi? 3-4-2 na dvojce, nebo jsi to nechal defaultu na jednice? Příjem. Bravo 4 top, jdu na B4. Prosím tě, Lucky, tady je furt na jedničce a svojně tady medikoval, hele, značíme to k tobě. OK, rozumím. Bravo, 4 check. Rozumím, tlačte to Petřiku na jih, na tu budovu, změnit pozici. Bravo, 4 rozumel, jdeme na jih. Potřebujeme, abyste zbavili, vole, snajpera na jihu. Jsme pod palbou, ztráty, over. Rozumím, přesouváme se blíž, protože nemůžeme ho přesně lokalizovat.
Petřiku, zbrava, žije někdo příjem? Zranený som v objekte na štvorci A3, tá budova južnejšie od A3. Kontakty boli A4. Čo, ten spektátor nemá vychytané. Takhle to dělat, vole. Před náma, že jo, můžu někdo tu bránu. Já to objehnu zprava. Je v tom barák před náma, jo, přímo na východě. Přímo v něm, slyšel jsem jednou kuma. Myslím tě, že jsem je slyšel a přímo před tam odchodě rozdíl, to znamená jižně, od toho, kde jste v budově, je jedna budova. Delta pozdě jede. Chcípne chudák. To jsou čuráci, on to nakrpil, vole. To bylo dobrý, kurva, vladánku, ty jsi kicanec. Jedna jedna, vole. Do piči. Vidíš to, Petříku? Hra. Je to jenom hra, přesně. Vyhrám. Tam jde na to, i mě přelepil. Frag out. Let me contact to the east. A furt nenašli noťas, hoši. Krešiku, ty můžeš vyhrát, když jdeš noťas. Vem noťas z budovy a jej do piče a vyhrál to. Jim to nepomůže, že jich je 8. Důležitý je intel. V této budově není, tak projetej. Oj, tady jde pěkně. Vidíš to? A mění pozici, to je nějaké. Doký, vole. Co je, vole? Doký se léčí, vole. Ušatej kluk. Možná pes auto, no? Je vana, vole.
Nikdo nekde perimetr. Pěkně pod věcama, vole, rozumí. Ne, ono, ochutnej, vole. Kreši, nezůstaň a jděte zadem, nechoďte tou přední budovou. Okamžitě zadem. Jo, já taky potvrzuju. Vy se slyšíte. Musíme se vždycky odpojit, Jiříku, to nende, já dám spekt a ono to... Co? Já se odpojím a tak se připojím na to, divák. Taky no, když dám spektátor, tak mě to hodí, jak kdyby do respu. Kde si dal ten Intel? Já jsem to testoval dneska a šlo to, tak nevím. A každopádně ten Intel nenašli, jediná budova, kterou obešli, vole. Víš, jak je ten... Jak tam teďka je Hares a spol. Mhm. Tak jakoby v severních vodních teďka, jak je ta velká budova, který jste byli vy. Jo. Tak potom vedle té budovy je jakoby, jak jsou ty paraplíčka, tak jak je ta dvoupatrová. Tak uvnitř, v tom horním patře, je ten Intel. Počkej, on to někdo získal už. Asi Blufoři to získali. Aha, za to zdrhají. Aha, protože já jsem právě Krešovi, vole, říkal, no a on to neslyšel ve spektátoru, kurva, že i když je 8, stačí vzít Intel do piče a vyhráli jsme, že? Už to vzali, no, máš pravdu. Už to vzali, no. Ara zase s tom bordě. Jo, já jsem mu to říkal, dá v AC do jukebox, on to dál, ale nic se nestalo, tak já nevím. Ono ho totiž zabilo AIčko, on je tam nějaký ten bug divný s tím respawnem. Takže jakoby tvoje AIčko ho zabilo, hokume, víš. Takže jsem ho oživil. Aha. A on byl bugly v té animaci. Já nevím, proč se tohle to děje, ty vole. To je možná tím, že já nevím, ty vole. Minule se to dělal a dělal taky, tak fakt nevím, ty vole. Nemáš tam nějaké addon navíc, které my nemáme? Ne, to je vanilářský respawn, jakoby tam nic se neřeší jinýho. Tyhle, dobrá práce. Dobrý, klikte mě plavu, jo? Jež. To bude možná tím, že je okamžitej. Já musím nějak nastavit ten delay. Jsem taky nějak moc nevěděl, jak se to dělá. Ty vole, Crashy, nezůstávej tam, plavou ti s Intelem. Ještě můžeš všechny postřílet ve vodě, vole, máš strach? Jo, no. A Crashy je v bezvědomí, aha, sorry, tak to nic. Crashy je v bezvědomí? Jo. Jake ho doraz... Ne, hovno, teď se zbudil. Zezadu tam jsou dva modří, tak on na ně čeká. Je to bojovník. Jdu po nich, vole. Oni schválně vyplášejí, on čeká, ale nenechá se vyprovokovat, Krešík. Na jistotu, jestli dostane jedno, teď se ukáže, jaký je sniper, vole. A nebo trefí. Jo, insidka. Ochutnej. A Jakey ho dostane, vole, teď se ukáže. Insidku střílí naslepo po trávu, víš, že tam jsou dva, museli vidět, nebo neviděl, přes puško let. Naslepo tam, vole, střílej, přes trávu. Jo, věděl o ním, čeká na jistotu. Vykrváci, přesun, nezůstaň na pozici. Ale trafilo. Trafilo, ale celo, Hukume, ale léči. Hukume, ty máš podvěs, koukali jsi do toho arzenálu, můžeš si tam ty podvěsy dát, nebo ne? Jakože přidat. Já je přidat? Nevím, nerešil jsem to. Protože tyho Jacob si nadspal baťoch, úplně s tím srám, co jsem to zakázal. Aha, Jake je ve limbo. To zítra se drazí. Já to musím zakázat, šíko, ty podvěsy. Proč, nevadí? To jak ve skvatu, jeden má, všichni nemají. No jakoby jo, jenže on potom pak prostě spamuje furt do jedné budovy, dokud vás nevystřílí s třepinama všechny. No, Jacob to dělal, že jo. Já vím, ale já jsem tomu utekl. Mě tady jenom škrábil ten granát, pak jsem to změnil. A mě to nutilo furt měnit pozici. Kostnajky. Aha. Takže teď respawn a bude ten druhý úkol, nebo jak to máš, Jiříku, jedna. Jo, zase jděte na resp. Jo, já jdu na resp a jenom afk dvě minuty, já se jdu rychle vychce, už to tady zadržuju dvě kola. Ah, dobrá. Doufám, rozpočnout. Jdeš na 71, je nejprve. Ten 46 neřešíte, ne? Přesně ta 46 necháváme v cold zóně. Jo, to bude asi pro týchto dostupnější pro Blufor. Dobré, máme to mají civilistov. Hejlet. Problém. Já to budu hlídat tu 46 a tam budeme mít dobrý vizuál.
A dorážať? OK. Nebuď po nás zase kameny. Dorážať? Já bych se převlíkl za toho civilistu a sebral ty kýte. Ne, tam je psaný, že nesmíš výbavu a vysílačky brát, podle pravidel. Takže když bude někdo na zemi, tak dorážet, že? Go, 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 Petřiku! Go, go, go! Civilisty určitě ne, to je záměrně kvůli podvěsům, ať tam naslepo nikdo nestřílí a ničí civilní jednotky. Protože oni každé, že jaký furt střílí podvěsy, dokud to nevystřelí. On si z arzenálu vzal tam vole třeba 20 granátů do podvěsu a střílí to všechno, že jo. Tam správně být u takového počtu TVT měl být nějaký omezený počet podvěsů, že? Ne, že si tam vezme 20, něco jak ve skladu, že máš třeba 10 a máš to na celou akci. Skvad je dobrý, ty vole, dost tak ho zapětoval. Jo, to je ona. To jsem zrávil, teda jsme tam. Dobré, tu po té zelené, hej, jsem ti dal meč. Dal to pravda. Já rozumím. Kluci z Alfy Bílý hned půjde, my budeme vystupovat u toho kostela a vy hned půjdete na ty baráčky, dolů, na jich. Rozumím, na baráčky dolů. No a když to bude čistý a nebude tam přestřelka, tak zase dál. Ať třeba pak jenom zahlášit na vysílece, že ty dva, tři nebo tři baráky, jak udělal Hokumek zelený, jsou čistý. Víš, ať se zaměříme na Intel, že jak se zaměříme na enemy, tak ztrácí to, mezi tím ztrácíme tu možnost získat ten bod. Musíme se zaměřit na Intel. Tak můžeme jít von? Jo, jo, go, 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 go. U kostela. Západ. Palbu na ten kostel, někde je tam sniper. Krysi palbu na ten kostel, někde je tam sniper, zraněn. Dobre, stahujeme se na 50, jo? To vole ze spektátora Juro, to nemůžu dát na video, nebyl. Tak tohle bylo brutální, ale. Jdem na kašu. Jo, na 50. Jsou bitkovi a vidí v naší cipolu. Jo, a na 50. Já střelám z 320. Jděte na kosku. Jdeme na kosku. A oni to našli. Opakuji, já u kostela dva kontakty a vidím tam někde. To je ono, šikovný, to je vole, ha, vole.
Tam to proběhl kluci, vole, po 20 letech, vole. Zvyklý ze squatu, vole. Rozumíš, typická zendovina. Ten ho omezoval. Nejkličího s něho vojáka. Vládám zkušeně, vole. Vykukuje, vole. Pustí to do kouře na slepo, uvidíš. Má hodně heal. Evo no, dej mu. On je dávaj heal z něj, vole. To zabe ovítku, Vládám, ty to ví. A už tam nejde zleva, šikovnej, vole. Vidíš to? A mění pozici. To je vana. Kluci jsou furt u kostela, Zufi, nemění o pozici, vole. Mají to za úkol od Vladánka, zůstaj na pozici. A zase mění pozici, to je ona, Tome. Máš tam Vladánka, tak se ukáž, vole. Ať si zasloužíš návrat do jednotky. Ale díky tomu tě vezme, když ho dostaneš. To je úkol, dostat velícího důstojníka, ukázat, že na to máš, vole. On tě dostal tom, ty vole, fakt! Vladáku, jaký z toho máš pocit? Fíče, to až už uvidí Zenda, tak vole, z tebe bude smutnej. Tome, ještě ale... Ho doraz, okna pěkně. Vyvěděl, jaký to je, vole. Nemu, Vladánku. Fíče, Vladánek je bezvědomý, vidí černou obrazovku, vole. Nevíš, že ho dostal tom, vole. Tím pádem Vladánku Toma musí vzít zpátky, vole, zasloužil si to. Pěkně z pravýho křídla, vole. A zase jste už jo, no, možná má rozkazy na vysílač, to nejde. Sniper moc na dálku. Oni potřebují teď support, vole, týmu. Hledat intel, kluci. Vy se zaměřujete na kontakty, cílem není to všechno eliminovat, cílem je se zaměřit na intel. Získal někdo intel, Jiříku? Pičo, kumku, co je? Ty střílíš vlastní. To má, vole. Jo, oni si navzájem, Tome, tak to až uvidí Vladány, tak to vezme zpět. Takhle si to posrat, dostaneš velícího důstojníka, vole, Blueforu a pak pičo střílíš na velícího důstojníka, pičo, Opforu, vole. Přechválený, vole. To je hnus, vole. To je viděl z Denda, pičo, tak řekne, že je to druhý granát v podobě, vole. Ty pičo, no tak to je hnus, vole. To nemůžeme dát ani neveřejnou síť, to bude vypadat za pěkný čuráky, vole. Ty vole, tak vemte intel, vole, tam nikdo není, vy to můžete vyhrát, kluci. Crashy, dokyvané, vole. To je ono, to je kouzlo hry. Myslíte si, že tam někde Blueford, přitom tam nejsou. Můžete vyhrát, ale strach vám to nedovolí. Plnit úkol dál, vole. Půjdete plnit úkol, získat intel. Tady je vlastně Charlie, tady je Lukas. Luke, vole, aha. Luke tady je, ještě jeden. Takže i Luke, vole, můžeš získat intel. Jsi zakempený sniper, vole, máš to opřený o větvičku, vole, pěkně v kloboučku, vole.
Kurva, Krešiku, dokývané. Stačí získat intel, on je tam sám. To je kouzlo hry, i ten jeden člověk. Může vyhrát. Vidíš, ten slyšel, vole, Krešik, vole, obchvat a jde dozad. Luke vezme intel, zdrhne a Krešik ho nedohraje a vyhrál. Doki, to je Doki, to není Krešik. No ten už změnil pozici, Doki, ty už jdeš na jeho pozici. Už tam dávno není, vole, to je kouzlo hry, vole. Ok, vole, staré Mariňák, ten ví, že nemůže zůstat na jedné pozici dlouho po střelbě. Kapitola 7, odstavec 3, vole. No, až teď, to... aha, Kreš, to je záměrně, tak Luke, už to vidíš, tak rychle tam běž. Kdo vyhraje, Intel vyhrál, takže teď se ukáže. Ano, dostal, vole, ten nekde, Doki, vole. Jsi spokojený, vole. Pěkně ho dostal, ty vole. Rychle s Intelem, vole, můžeme vyhrát 2-1. Jo, eliminovaný, takže 2-1 jsme vyhráli, vole. Krež nevzal ani, vole, Intel. Ne, já jsem prohledával, že ten... No... Ten noťaz může být i tady. Víš jak, je to v růžové zóně, to nevíš kde je. Pak se, vole, jenom Zeusák vysměje, že jsme kolem toho šli a jenom jsme se nepodívali, víš jak, to je naše chyba. No. Kontakty západ. Kontakty západ. Over. To je na zpátek. Jo, zpátky a... No, ty budovy tutaj, co bylo v briefingu. Takže zaměřit na ten briefing, na ty budovy v tutaju. Každá budova tutu. Tak. Ale... Jo, jo. Pozice, příjem. A bude S8. Rozumím, blížím se 50 metrů. Pravá. Někdo? Bravo 1 žije, kryje perimetr, šlo to ze západu, příjem. Potvrzuju, viděl jsem nohy. Už se blíží dál. Na jeho západ, bude měnit pozici, přijde. Dostám granát. Mám u sebe kontakty, kropím je. Jdem na té, kde si dostal před chvilinku ten nástřel. Okay, na jedině. Jsme nejako tam. Já hoď mu ten, ty nemáme granát, tak já se hoď.
Píč, já jsem to neproběhl, moje chyba. Kurva. Tam byli dva amici. Větší obchvat jsem měl zprava. To je ono. FS8 Petřiku, FS8 byli. Podívej, spektátor, jo? Až teď. Ne, to je zase někoho jinýho, vole. Ještě vole, jak mu bude. Slyším potom. Tam piču vidím. Ty vole, tady to kropy je velkým hokom. Ale už se nám neozvali, vypadá to blidě, ty vole. Nás čárně. Dostal do ruky, jo. Ale zkusíš ti podat pozornost, že bych si vysvětlil na tu asi čárnu? Musel by... Hodně kouřový clony, jo, tady pustil. Jasně, paráda, vole. Je frajeřinka střílet skrz texturu, ty vole. Je tam, kur, dostal do nohy, můžeš jít, táže se. No, protože ty jsi byl moc, vole, Luke u zdi. Takže jsi ty nohy ještě přestal. Tam bys v reálu se taky nemohl tak otočit, jo? Jo, ale furt na místě. Ale máš pravdu, ty nohy, tak střel na to. Do toho dalšího patra v té hasličárně, tak už na něj uvidíš přes. Zase neotáčej se, ty prozrazíš pozici tou texturou, ty to víš. Pouká na mě. A dostal. Dostal to? Jo jo, minus. Dobrá práce. Jdu to vyčistit, jo? Když tam nemáš kamaráda. Běž. Přesouvám se za tebou. Když ne, přesouvám se k Intelu. Jo, nice. Jo, tak cool. Teda tam tu S9, potom na západ a planknutí z boku. No tak když už máš daný ten Intel, kdyby tam nebyl psaný, tak jo, to jsme udělali teď minule. Šli jsme do areálu s klukama, a pak byla střelba z toho západu, jo, od areálu. Vašetky vystřelali na západ od toho areálu. Mimo areálu jste byli vystřelali. A byla tam superhrvé vlasy, že Švimen vyhrává. Co? Říkám, že Vlada je úplně naštvaný, že Švimen vyhrává.
Ale ne díky mě už, to díky vám, vole. Já to mám nahrátý, já jsem chcípnul, vole, jak vždycky, vole, svou blbostí, takže to není moje zásluha. Já jsem jich 100 hodin nahitoval hodně. Rozklopil full auto. Tady toho některý lidi přežili, některý si podplazili, díky mým kropím. Toho posledného, kterého jsem zabil, tak ten zniesl najméně 20 nábojů v Kimnahu. Máme 2 minuty do štartu, do pěkně. Jdeme z toho, od toho paláce, jo? Tak někde. No teď tam psal přece, že Intel je v tým hotelu, ale to má milion chodeb. Takže všichni, proto je to CQB, že jo? Že všichni půjdou do Intelu, nebo všichni. Třeba jeden tým a druhý bude kryt venku, že? Ale když budeš na palácu, tak koho tam dostaneš jako sniper? Tak jednoho, dva na těch 300 metrů. No, Crash šel na továrnu. Na továrnu, aha. No a to je jedno, když bude v budově, v chodbách, tak on zvenku neudělá nic, to by musel jít na střechu, že? A ten hotel má fakt, ten má, vole, 30 izeb, nebo kolik, 40. Tam je, bude to těžké najít. Přes areál již nemůžeme. Ale tak či tak to kreješ musí narešovat. Čo nejrychlejší na tu továrnu, aby si našel rychle dobrou přesně pozici. Přesně tak. Ty chceš jít tam, aby... To je daleko. Jo, je to daleko. No, je to risk, no je to risk. Jak jsme to zjeli minule, jak jsme šli. Ale přes areál již nemůžeme, lebo cestu neprejdeme. To je prostě obohnané hradbami a je to nahoru. Jo, jo, tam jsem chcípl v tým areál. Start, jdeme, go. Petříku. Po té lajně, běž Petřichu, jdu s tebou. Kluk, jo. Je to poslední hra, kluci, takže teď, vole, každý se zaměstí jenom na Intel, když ho vezměte, tak okamžitě na sever. A zaměřit se pak prostě, vole, na Intel, vzít ho a jít do piče, ať to vyhrajeme. Jo, běžte, já vydechávám, běžte, go, rychle vzít Intel a zpátky na sever, vydechávám, jsem rudej. To je ono, tak to hledejte, kluci. Tam, kdo to nande dřív, tak jeden kryje, druhý stahuje a pak rychle, co nejkratší cestou sever, základna, over. Já už bych to teď táhl prostě jenom vězdí za tebe. To jsme minimální vězdí.
jsou v Intelu, všichni jsou v Intelu. Je, utek, utek. Du. Zabili jsme jedno a jeden je zraněnej. Je na S, v tom sektoru S14. Ano. Jo, ta pělavý znak zmizel. Kontakt 3.0.0 na kraji hotela. To znamená, že ho mají amici. Rychle zastřelit amika, co ho má, stahujou se rychle na jich. K sobě, over. Počujem ťa, jo, 100 minút, ktorú chcem pomaly za tebou. Je niekto ve tých škole, v toho hotelu, poblíž niekto? Pri hoteli na strel od školy.
jsem chtěl mít. To je nahoře. Negativ, tam se nedostaním. Padám. To sniper, to sniper. Potvrzuju, jsem na S13. Tvoje pozice, příjem. Potvrzuji, jsem na pozici S13. Tvoje pozice, příjem. Neslyším tě.
Žiješ někdo? Slyšíme se příjem? Rozumím, S14, já jsem S7, over.